si, co děláš tam nahoře? Co, však hráme podlaha je láva. Když se ti něco stane. No přesně tak, Rilly, navíc podlaha je láva, jsme hráli tak před půl hodinou, už můžeš jít dolů. Jo, pojď dolů, já ti dám vodu. Takže podlaha už není láva? Ne, není, a to je navíc jenom hra, podlaha není opravdu láva, to nevidíš, všichni tady chodíme a nic nám to nedělá. No, tak já radši skočím na tohle. No, tak jo, jestli se trefíš, skákej. Au. Vidíš, podlaha je úplně v pohodě. Bolelo, za to můžeš ty. Uklidni se, Veska, tak jdeme hrát znovu. Ne, jsem je láva, hrozná nuda, já už to nechci hrát. Cože, tebe to nebaví, jo, proč? Když to je úplně o ničem, jak nějaký malý děcka, tady skáčeme po dětském hřišti. No, jako jo, ale my jsme malý děcka, tak jdeme domů, jdeme hrát Blockmine. Já půjdu dělat to, co bude dělat Mia. Jdem do laboratoře dělat pokusy. Tak to ne. Tak já ti vezmu, až se nedotýkáš země, když je to ta láva, Oveska, si a můžeme jít. Tak jo, já se můžu dotýkat věcí, co jsou vyvýšená. No, jako jo, to se může dotýkat třeba mě, já jsem vyvýšený. Fuj, ale ty jsi moc hnusný. Co, proč mě urážíš? No nic, tak my jdeme domů hrát Blockmine, co Oveska jsem mi, jo. Tak čau. Tak čau, já jdu sama do laboratoře. Do laboratoře, to bych fakt nechtěl, mi, jo, to je strašná nuda. Mě to tam baví, určitě víc než nějaký hraní hloupě a Blockmine. Počkat, co to mám s barákem, vidíte to? Černou cihlu, kde jsi nabral? Jo, kde ti co je černý? Počkat, není to obsidián? Je, ale už je tu nějak dlouho, že tu máš liány vyrostlé. Kdo mi jako zastavil barák do obsidianu, to si ze mě dělá někdo srandu, jak se mám dostat dovnitř? Tak třeba to bylo hlavní dveře. Tady žádný dveře nejsou, rukama to kopat fakt nebudeme. O můj bože, to je úplně z celé plochy baráku, to nemyslí vážně, kdo mi tohle udělal. Aspoň plotí tady nechal. Mio, to není vtipný. Já nevím, komu co jsi udělal, že ti to zastavil do obsidianu. No, máme horší zprávy. Můj bože, tam je bedro, každopádně něco mě napadlo. Prostě se vystavím nahoru a bez tak to je obestavený jenom ze stran. Natěžím tady nějaký dřevo z tvýho stromu, Rilly, a udělám žebříky, jo? Ne, můj strom ne, tamhle máš zadu další stromy. Ne, tenhle je nejblíž, takže vytěžím ten. Ne, přestaň, chudák strom, kdy tě živej. Jako jo, ale jsem jenom pár bloků dřeva, klídek. No tak jo, ale fakt jenom pár, jo, aby jsme ho nezničil. Neboj, Rilly, ten strom přežije a budeš mě moc dál bydlet. Hlavní problém je to, že já teď nemám kde bydlet. Co, tak můžeš bydlet třeba, nevím, u bezďáka na ulici. No, hlavně ne u nás. U tebe bych jako bydlet, Oveska, si nemohl, to si říkáš kamarád. Já tam nemám gauč. No jasně, jasně, vymyslej. Ano, nic, já se jdu vystavět nahoru. Potřebuješ tak 20 žebříků, možná víc. Já jich mám 9, nemáte nikdo nějaký další žebříky na půjčení, potom je vrátím. No, já čeru nahoru nějaký žebříky mám, ale když jsme vytěžili ten strom, tak nevím, jestli ti je teda dám. Rilly, dělej! Tu máš to dřevo. Paráda, děkuju, děkuju, dřevo si nechám. A teď se prostě vystavím nahoru a budu to moc takhle přelízat, když to mi ušetří strašně moc času, je to aspoň zabezpečený vůči zombíkům. A jsi si jistý, že nahoře nic není, jo? Proč by to někdo zastavoval i z vrchu? Vem si, kolik by to zabralo práce to zastavit i z vrchu. Na jsem to s tebou podívat. Sakra, mám pro vás špatný zprávy. Káš, fuha, no tak ty si na nic, no. Teďka nevím, co budeš dělat. No a čím to vytěžíš? Nemáte někdo z vás krumpáč? No, já zrovna krumpáč dneska nemám. Ne, ale můžeš to těžit rukou, 3 minuty to trvá jeden blok. Já mám tohle, není to krumpáč? O můj bože, ale ty seš tak hloupej! Co děláš? Víte, co mě napadlo, když nemá nikdo z nás krumpáč, abych to stejně nechtěl těžit, tak prostě skočím za horníkama do dolů a říct, ať mi to vytěží a zaplatím jim za to diamanty, ne? Kde ty diamanty zebereš? To vyřeším až potom. Oveska, si skočíš tam se mnou? O můj bože. Tak jo, ale mi musí první ze žebříku a jdu druhý. Mi oběž první ze žebříku. Tak klidně, já jdu se natračit ty diamanty. Tak jo, a Rilly, ty chceš jít s náma? Ne, já s váma asi nepůjdu, mám důležitější věci na práci, než se tady honit za nějakýma horníkama. To by mě zajímalo, co zrovna ty máš za práci, na tady máš zpátky ty bloky a dřevo. Jo, dík, to se hodí, tak já jdu k sobě domů. Oveska, si tak pojď, doly jsou tam. No, tak jo, já už stejně zašla. A jsme tady, doufám, že za to nebudou chtít hodně diamantů, protože jako je to fakt hodně obsidianu, to bude trvat docela dlouho. No, když tak to budeš muset zaplatit, nebo se půjčit od my. Nebo od tebe? Ne, ode mě ne. Ty mi to nechceš zaplatit jako kamarád kamarádovi? Ne, tak jako oni ten obsidian nějak můžou využít, ho můžou prodat. Co se tady děje? Horníku, co je? Oni odnesli horníka. Počkej, tohle není Pepa Kopáš, jak se nám hraje Roblox. Jak ho jako odnesli? No, někdo ho unesl, já ho nemůžu najít. Myslíš, že říká pravdu? No asi jo, když tu není. Jako, kdo ho unesl? Víš, kdo to byl nebo tak něco? Nevím, asi nějaký impostor. Že jo, najednou zmizel.
bys ale nebyl tady. Ty jsi toho fakt smutný, ale my ho potřebujeme, nebo nechtěl bys mi vytěžit obsidian kolem baráku ty? Ne, jsem mi to těžil tak 20 let, já potřebuji pomoc Pepi kopáče. A jsi si jistý, že ho unesli? No jasně, že ho unesli, jdu těžit diamanty. O můj bože, ve skrze budeme ho muset asi najít. Asi bude muset, ale kde máme začít? Nevím, tak půjdeme se to třeba Houboše, ten by mohl vědět, ten ví všechno. Jo, ten bude zase žrát axolotla. On bude určitě vědět, ale doufám, že je doma. Jo, doufám, že taky. Co tady dělá pořád ten mývá, oni ho ještě nesnědli, jo? Nechceš ho si nic, teď dáme ho Houbošovi za to, že nám pomůže. Fuš, jako přece nesnědl ani minule. Jako jo, třeba se ho tentokrát dá. Ťuk, ťuk, Houboši, seš doma, máme pro tebe dárek. Já jsem doma, no, pojďte dál. Mám tady pro tebe mývala. No, já mývali nejím, co jsem nějaký prase. Jako já jsem prasa, taky nejím. Ty nejš mývali. Fuj, ten mýval se asi prdl, to je nechutný. Každopádně Houboši, potřebujeme tvoji pomoc. Neviděl jsi někdy v posledních dnech Pepu kopáč, on se ztratil. Jo, počkej. Je, Pepu, ne. Fuj, nemusíš ke mně tolik čuchat, tak co, viděl jsi ho nebo ne, že ho někdo unesl? Jo, my jsme tam došli a ten druhý horník plakal a říkal, že ho neviděl tak týden nebo jak dlouho. No, nevíš o něm něco? No, před zhruba pár dnama, já to fakt nevím, chtěl po mně nějakou speciální sušenku. Jak jako po tobě chtěl speciální sušenku, o čem to mluvíš? Nevím, prostě potřeboval speciální sušenku, tak jsem měl axolotl, to je nejlepší. Fuj, to zní nechutně. Jo, nemá třeba ta sušenka nějaké vedlejší efekty? Nevím, co já vím. Mě hrozně moc chutná, na houby určitě nemá. A od té doby jsi ho teda neviděl? No, asi zmizel, asi už nic nepotřebuje, asi mu hodně chutnala. Jasně, tak děkujeme za info, Houboš nám asi nepomůže. Každopádně Houboš, já jsem ti chtěl připomenout, že mi pořád dluží 10 diamantů. No ty mě dluží tak 10 milionů za všechny poušny. Co ty mi to dlužíš, tak ti pomám chytat axolotly. No já ti dám 10 diamantů, až mě proplatíš ty poušny. Ale bez mě bys axolotla chytit nedokázal. Dokázal, tak já chytit nějaký tlustý prase, pojď ke mně. Tak to chci vidět, tak chytíš axolotla, pojď se podívat ven, bez tak ho nechytíš ty nube. Ne, pojď ke mně, musím opravit dveře, já jsem nějak přibral. No tak když pořád žereš ty axolotly, tak se nediv Houboši. Buď ticho, pořád jsem hovanější než ty. Ale minule ti dával ten šulker s těma diamantama přece. To je jedno, potřebuji víc diamantů, jsem zase bez peněz. O můj bože. Já jsem ti minule přece dával tu bednu, ne? Nebo něco jste říkali, to bordelo. Tam byl jenom bordel. Hele, Houboši, třeba tady axolotl, tak mi ukáž, jak ho chytíš, pojď pro něj. No, už tam běžím, jen tady musím prokličkovat. Uvidíš, že beze mě seš úplně bezmocný, když se sem ani skoro nevlezeš. Kde je? Mě tady jde vyplavat. Tady nahoře. Houboši, kouhni, jak se to dělá ty nube, tak uhni, vezmu axolotla a mám ho, ty jsi úplně neschopný oproti mně. Co, ty jsi úplně noob, prachy, a mě nejde ani vylíst. Tak co, dáš mi ty diamanty, za to, jak ti pomáhám, nebo ne? Počkej, já ti něco řeknu. No, tady máš toho axolotla, dostanu těch 10 diamantů, já bych nudně potřeboval totiž. No, pojď, no, dej, a vypadně ti něčím mírně pomáhat nebo zadarmo. Počítuš mi, jako nebudeš dělat poušny? Ne, bude muset platit. Chceš pomoct nahoru? Jo, prosím. Tak jako jo, ale budeš mi dělat poušny? Ne, nebudu. Oveska si necháme ho tady a jdeme, stejně nám už víc nepomůže. Je strašně těžký. Houboši, užij si to tam, čau. Mě pomůže ostatní houby, nube. Možná bude horník někde ve městě, ne, když jsme ho nenašli v lese. Jako myslíš, že by týden byl ve městě a nevrátil se? To já nevím, ale prohledat celý město bude docela náročný. Možná by Mia mohla vymyslet nějaký přístroj na hledání horníků. Jako nějaký elektronický, jo, jak funguje třeba detektor kovu. Přesně tak, něco takového. Ťuk, ťuk, Mio, seš doma? Rychle, potřebujeme tvoji pomoc. Já jsem v laboratoři, můžete jít dovnitř. Oh, můj bože, musíme jít dolů, to nemůžeš jít nahoru, to seš tak líná. Tak já jdu. My už jsme tady, Mio, v pohodě. Dostaneme lepší rovnou, jsem musela odejít od půlky pokusu. Každopádně, Mio, my bychom potřebovali tvoji pomoc, myslíš, že bys dokázala vyrobit nějaký jakoby lokalizátor horníků, co najde horníky a zjistí, kde jsou, protože Pepa kopáč se ztratil, někdo ho prej unesl. No jasně, to nebude problém, jen nevím, jak dlouho to bude trvat. Ať je to co nejrychleji, jde mu o život. Jo, už na tom dělám, ach jo, tady mám výzkum za 10 milionů diamantů a místo tady budu řešit Pepu kopáče. Mě je ta pěkně neochotná, co? Dáme ti za to rajče a vanilku. To je v pohodě, ty jo, vanilku jsem měla hodně dlouho, díky, a co mě, to mě dáš ty? Pusu, mua. Ty, to bylo super, tak já jdu na to.
Dobře, dobře, tak my jdeme zatím zkusit najít normálně. Vem se, kdo to můžeme je trvat. Nemůžeme ztrácet čas dělat, pojď nahoru. Jo. Kde bysme ho tak mohli začít hledat? Napadá tě, kdo by ho mohl unést? Tak do kavárny asi unést, jo. No tak jako druhý horník říkal, že je unešený, tak kdo by ho tak mohl unést? Tak jaký jsou ti nejzlejší lidi ve městě? Kidův táta. No ale ten tu nebydlí a plomě ten si nepůjde ani do města. Ve škole máme učitele, v kavárně jenom vesničan, ve fitku bývají celkem zlí lidi někdy. Jako na makanec fitka, že by ho unesl, to je podle mě blbost. Ne, ten je zrovna hodný, ale třeba ten... Ten zlý šikanátor. Šikanátor ze školy, to byl určitě on. Pojďme ke škole, musíme ho tam najít, určitě bude ve škole, kde jinde by byl on pořád jenom ve škole a všem ubližuje, bez tak ubližuje i horníkovi. No jako jo, co když si teďka řekl, tak teďka už nebudu šikanovat malé děti, ale radši nějakého horníka. Ty ale taky nejsiš moc malej, co se šířky týče. Co? Mluv o sobě. Doufám, že tady bude. Vchod je tady. Koukej, je tady potichu, je tam s nějakou holkou. Bez tak se baví o tom únosu. Ej, kočko, dívej, jakého to jsem pro tvé ukradl. Líbí se ti? Ty jo, to je fakt dobrý auto, ty jsi ho ukradl, jsi tak dobrý. Jo, to je jenom pro tebe, chceš se svíst? No jasně, ale já neumím řídit, nebude vadit, když tě zničím. O, to nevadí, pojď. Tak já to zkusím. Vidíš, že dneska si jen ukradl auto, co by mě jako bránilo v tom unést horníka. To je pravda, takové auto jsem možná měl někdy i já. No tak dívej, snad ti neujedu, milej má. Já poběžím za tebou, lásko. Hej, šikanátore, pojď sem. Aj, co chcete po mně, vy dva? Já mu to prostě na rovinu řeknu, jo, tak se za mě když tak postavíš. Vám to včera nestačilo. Postavím se za tebe, no. Hele, šikanátore, moc dobře vím, že jsi schopný se dopustit do různých trestných činů a krás. Hej, nepřemýšlej se tak. Jo, promiň. A moc dobře vím, co jsi udělal. Jo, co jsem udělal podle tebe. Že jsem se začal s tou bavit, to je velká chyba. Moc dobře víš, co jsi udělal za trestný činy a bude to mít svoje následky. Cože, ty víš, že jsem vykral ten obchod jak včera. No, a ještě něco dalšího, ale. Jo, zmátil jsem to starou paní. No, ale něco ještě trošku jinýho, myslím. No, šel jsem na červenou na přechodě. Veska si kolik to jako udělal? To už jsou tři. Ještě víme, že jsi udělal tu jednu věc, no. Jo, zmátil jsem včera dvě ovce. Co? No ale ještě něco dalšího, neděj se mě hlupáka. Jo, ještě jsem zničil poluční lampy, ale to mám v plánu dneska večer. Ale ještě něco, oh můj bože, no tak vzpomeň si. To už asi všechno, před týdnem jsem nějakou laborator zničil. Škoda, že to nenahráváme, ten bys šel sedět. No po čem to trošku přiblížím, někdo mi dal kolem baráku obsidian a já ho potřebuju vytěžit a přesně proto potřebuju koho? Horníka. Jo, ten obsidian jsem tam dal já, už ho vytěžil. Počkej, to jsi tam dal ty? No jasně, že to je dobrý vtip. Co ty žlutáku, dělej, zasměj se. No pořádně. No vidíš. No a na to bych viděl, že ten obsidian tak potřebuju horníka, Pepu Kopáča, a ty jsi ho unesl. Já jsem nikoho neunesl, ale mě ne Pepu Kopáč, že to ani neznám. Počkej, ty jsi ho neunesl, když udělal všechny tyhle ty trestný činy, bez tak jsi ho unesl. Ne, já fakt nevím, o koho jde, přestaň otravovat, mám teďka jiný plány. No, tak dobře, tak ho možná neunesl, ale nevíš o něm něco, kdyby mohl být nebo tak? No, možná jako to něco mohl vědět, a nebo je to zadarmiko. Oveska si zaplať mu. Ale já zrovna nic nemám u sebe. Ne, já nechci peníze. A co jako chceš? No, já bych chtěl takový kytičky z benzínky. My ale nemáme za co zaplatit, když jsme říkali, že nemáme peníze. A co tyhle? Z benzínky tebe mě ukradneš. Počkej, takže my ti máme ukradnout kytky z benzínky a ty nám řekneš nějaký informace o Pepovi Kopáčovi. Jo, ty kytky pro někoho potřebuju, víš? Pro tvoji mámu, co? No, to ti říkat nebudu a přestaň mi takový divný připomínky. Jasně, tak počkej, tady my tě doneseme. Jo, tak a počkám, zatím si dáchnu. Jasný. Oveska si musíme jít ukrást kytky, pojď. A proč mi se taková likvidka tady je spousta? To jsou makovníky, nebo jak se tomu říká. No ale na benzínce jsou chlazený, takže možná může cucat jako zmrzlinu. Jak je v tom rozdíl, bez tak to má pro tu holku, co mu odjela v tom autě. No a kradl jsi vůbec někdy? Ne, já bych neukradl. Já právě moc nevím, jak se to dělá. Hele, tak to uděláme tak, že ty ho budeš rozptylovat a já to mezi tím potají ukradnu, OK? Tak jo, tak já se s ním budu bavit na tom pultu a ty najdeš mezi ním květiny. Jo, dobrý den. Kuchni, jak vypadá. Pšš,
musíme ho lichotit. Dobrý den. Ahoj, dívej se, já jsem tady nalevo, musíš se dívat na mě přece. No z mý strany se jít napravo, lupáku, Ty máš hlavně oči do všech stran, mi přijde. Ne, mám jen velký, mamka říká, že jsou hezky. Jo, no mamka vždycky lichotí, to je pravda. Já vezmu asi i nějaký dorty, ty bych si dal taky tak, vezmu jeden dort a květinky jsou tady. Oh můj bože, ty jsou nádherný. Tak, já je vezmu a nenápadně odejdu. Ještě o chvilku zdržuj. A máte tu velkou tržbu, jo? Já jsem se točí přišel zeptat, jak se vám daří v životě. Já jsem novinář, který pracuje na volné noze. Aha, no tak, obchod celkem jde, hlavně ten benzín, teďka jako hodně peněz stojí, tak to jako víc peněz mám. A tady mám spoustu věcí, počkejte. Musíme zdrát, utíkej, dělej, běž! Nasledanou. Ne, jaký naschle, vy jste mi to ukradli. Jdeme, obecka si utíkej. Zdrhej. Já nic nebyl, uvidíme se v deníku zítra. No jasný. On má pistoli, utíkej. To je doprava. Koukej na to, on pořád spí. Každopádně ukradl jsem nám i dort. Fuš, to je nějaký jahodový. No ty ho nechceš. Tak se klidně dám, nebo já ho nechám na cestu. Tak jo, tak ho vem. Šikanátore, vstávej. Co mě budíte? No mám ty kytky. Jo ty kytky, a co za to, že chceš? No říct mi ty informace o Pepovi Kopáčovi, o Horníkovi, ty říkáš, že o něm něco víš? No kde Pepa Kopáč, já si jen srandu, já to vím. Já už jsem si myslel, že jsi nás zase vytrolil, to by bylo fakt špatný. Ty kytky. Jo, ty jsou dobrý, no, to se bude hodit. No, takže Pepa Kopáč, to jsem viděl včera. Takový nobl obchůdku s takovým nobl pánem, dobře oblečený. A já nevím, potom jsem šel na nechty. Ty chodíš na nechty? Že jo, jsou pěkný, ne? Jako vypadají dobře, jaký obchod myslíš? No, byl takový obchod s potravinama, celkem to bylo pěkný. Já si vím, jaký mysl, tak kde pracuje vesničan, tak moc děkujeme šikanátore, tak čau. Čau, už se nevrací. Sejte. My jdeme zítra do školy, takže se musíme vrátit. Jo, tak se vraťte pro jednu facku. Ten tvůj obsedený barák, kde vidíš tady má. To není vtipný. Je, tak pojďme tam do toho obchodu. A jsme tady, mohl bys mi koupit nějaký jídlo? Ne, máme ten dort přece. Jako to je jahodovej. Ne, může být jakýkoliv chce, když si to akorát budeš představovat. To se mi nechce, čau vesničané. Dobrý den, co pak si přejete? No jako my si nepřejeme nic konkrétního, ale spíš bychom chtěli informaci o Horníkovi. O Horníkovi, a přesně o jakém? Pepa Kopáč, znáš ho? Pepa Kopáč, ten tady včera byl, ale vzdělovat informace o mých zákaznicích to nemohu. Co budeme dělat? On je hledaný, on se ztrátil prý. Cože on je? On se ztratil, to je můj nejlepší zákazník, on se kupuje dortinky. Jo, my ho hledáme a když ho nenajdeme, tak už někdy v životě nebude kupovat. No, dobře, tak včera tady byl. Jo, s takovým dobře oblečeným pánem a to je asi tak všechno. Kupovali si nějakou kalkulačku, potom lopatu. A někam šli. O čem to jako mluvíš? A jak vypadal? Popiš ho, měl nějaké tetování, jako měl barvu vlasu, jak byl vysoký. No a jak vypadal ten týpek, co byl s ním? No, byl takový businessman, měl takový oblek a byl strašně elegantní. Oblek jako černý, nebo šedý, nebo bílý. No, oblek byl takový černý, mi přišlo. No to nám jako víc neřekneš, dělej, vzpomeň si! Já víc nevím, tady chodí strašně moc lidí. Já myslím, že nám něco tají. Pojď sem! Dostaneme z ní všechny informace, byste ho unesl jste. Nechci toho, pamat. Jo, dívej se, kolik peněz ještě ukradneme, to bude další trest. Ne, pamat, nechci toho. Mě mlátí, když nám to řekneš, tak ti dáme třeba dort zdarma. Nech to vypadni. Co se tady děje? Jeho manželka, padej. On mě tady mlátí, pamat mi. Co on tě mlátí, vzali něco? Jo, ukradli brachy. Tak to mě nedejte. My jsme nic nezebrali. Ten neukradl dortinky. My jenom hledáme Pepu Kopáče, paní manželko vesničana, my neděláme nic špatného. Dělej zmlatí. A ty musíš taky zmlatit, co jsem jako správný chlap.
Cože, auto bolí. Paní Vesničanová, prosím vás, neviděla jste Pepu Kopáče, nebo nevíte o něm něco, on se ztratil, byl unešen, on je prej váš stálej zákazník. Já to jsem viděla s nějakým takovým divným týpkem v obleku, hrozně asi nějaký milionář a nějaká hrozně hezká holka v šatech, takový šaty bych chtěla. Prosím, a co třeba s nima dělal, nebo tak nevíte něco? No, on měl nějaký sušenky a snažil se asi přecvičit, aby pro ní pracoval, něco takového se mi to zdálo. Okej, a jak vypadala ta paní? No to nevím, měla moc hezký šaty, to je tak všechno. Oveska si měli sušenky, odkud možná měli tak ty sušenky? Z cukrárny, že? No jasně, že jo, nikdo jinakši neprodává si. Tak asi jdeme do cukrárny. Ani jste neukradli teda? Ne, ale ten tvůj manžel něco krade asi. Ukradli dortíky a peníze. No to si jde zkontrolit, tak se vás najdu. Jo, my jsme nic neukradli, v klidu, naschle. Nazdar. Pojď, máme soukromí. Já, pojďte. Fuj, koukně, co dělají, jim se dotýkají nosy, blá. Já to vidím. Kam jdete, pojďte se přidat. Nechci se přidávat. Utíkej, cítíš to taky? Co, jako myslíš ten smrad? Jo, ten smrad, a proč to pořád sílí, co se tady jako stalo, koukej na ten bordel. Vidím ho, a to je vevnitř, můj bože, on tam pořád je. Vesničane, co se tady jako stalo, proč je tady všude ta hlína a kdo ví co? Co to je za nechuťárno? No, dneska ještě nepřišel údržba, jsem tady měl uklidit. To jo, a nevíš, proč nepřišel? No, já nevím, až se mi něco stalo. Jasně, to chápu, je to pěkně nechutný, teď byste asi sušenku nedal. Každopádně my hledáme Pepu Kopáče, nevíš o něm něco? No, včera tady byl, až tak před 24 hodinama. A s kým tady byl, nebo tak, nevíš něco? No, to možná, já nevím. Koukněte, holko, šikanátora. A fuj, tady je to nechutný. Hele, jak je to chodit se šikanátorem? No, já s ním nechodím, já jsem s ním jenom pro peníze. Fakt jo, tak to můžeš chodit i se mnou. Máš hodně peněz? Ne, ale ty už máš přece od šikanátora. Tak asi ne, bohužel ne, tady je to fakt hnusný. A co si jdeš dát? Nechceš na něco pozvat? Ne, udějte mi dvě kafe, pane Vesničane. Dvě kávy a ještě něco. Ne, to je všechno dneska. Dobré. A počkej, šikanátor ti jako to auto dál? No, jsi si ho chtěl nechat a jsi mu prostě vzala a jemu to nevadí. To nevím, jestli on není větší šikanátor než on. No, tak on jí to dal jako dár, jak si myslím. On ti to jenom půjčoval, ne? No, to mě nezajímá, jsem si to i nechala. Oveška si s tou bys podle mě chodit nechtěl, vem si, kolik bys si toho musel kupovat a dávat. No, ale já si myslím, že třeba týden bych to zvládl. Nechceš chodit týden s Oveskasem, on hledá taky holku. Tak když nám zaplatí 10 000 předem, tak mu dám na týden šance. Páni, už to máte. A díky, tak to už půjdu pryč, tady s těmahle nubama, tady nechci být ani minutu. Jde zaplatit, tak diamantu. A bouchá, zaplať to. Cože? Dělejte, zaplaťte to. Já to platit nebudu, každopádně Vesničanem zpátky k tomu horníkovi, my ho hledáme, on byl nejspíš unešený. No já o tom něco vím, ale musíte zaplatit za tu paní, jinak vám nic neřeknu. Ale my nemáme vztah diamantu, kde jsme to asi vzali, nebo ty máš? Ne, mám maximálně tenhle dort. Mňam. To si dám, ten byl dobrý. No tak řekneš nám, kde je, nebo co o něm víš? No, když to odpracujete, ty dvě kávy, takže to musíte jenom uklidit. Tady tohle máme uklidit, že to úplně nechutný, fuj! Tady máte lopatky, fuj, vyhoďte to potom do koše. Můj bože, tak jdeme na to asi. Co tady to hnědý, jako kdo to udělal? To nevím, ale já si nasazuju masku. Ty máš masku proti smradu? No jasně, protože musím chodit s tebou ven. Když ji normálně nenosíš, to kecáš. Jo, nosím, vždycky mám u sebe. Ale já nesmrdím zase tolik. No někdy jo. Musíme to uklízet i venku, Vesničané. No to teda musíte všude. To je taková dřina, jako dneska musíme tolik pracovat, to jenom hledáme horníka, aby za nás vytěžil obsidian a musíme se takhle nadřít. No pospěšte si. Ježiši, my se snažíme v klidu, Vesničané, jo. No nebudu v klidu. Měl bys být v klidu, my ti pomáháme. No já jsem naštvaný dneska kvůli tomu bordelu. Ty jsi mu dokonce opravil cestu, dobrý. No a třeba můžeme něco ukrazit ve skladu, nějaké dorty a tak. Myslím, že tam bordel není, tam má zamčeno. Škoda. Tak ještě poslední pár hnědých bloků a vyhodím to stejně na ulici,
fuj, to strašně smrdí. No tak bude to. Já to vidím tady. Jo, už je to hotový, vesničané. No dobrý, tady máte z něho sušenku ještě, za to jestli chcete. Díky. No takže, včera tady byl s takovým týpkem v obleku, šel si pro sušenky a tak, no klasika. A kdo byl ten týpek v obleku? O tom už víme, že byl s nějakým týpkem v obleku, ale nevíš, kdo to byl? No pozor, ten týpek, on je fakt bohatý. A víš, kdo to je? To je normálně realitní makléř. A počkej, ten týpek, co prodává v barách, jak bydlí tam v tom vysokém domě? No to nevím, kde bydlí, ale asi to je on, no. Oveska si to byl určitě on, ne? Já nevím, já ho neznám. Já doufám, že si neodstěluje horníku, nebo nejlepší zákazník. Já doufám, že mu nic neudělal, musím jít rychle za ním. No Pepa Kopáč je ztracený a my ho najdem. Oveska si pojď. Vy nic nechcete koupit? Ne. Cože vesničané? Vy už nic nechcete koupit? Ne, nechceme, hledáme horníka, na tohle není čas. Oveska si pojďeme, já vím, kde je jeho kancelář. Myslím si, že tam nebo tam, musíme to prohledat. No a co když fakt se horník nestratil, akorát se přestěhoval? Blbos, někdo ho unesl, říkal nám to houbož. To nevím. Tady to je koukej a už mi bude moci vytěžit ten obsidian u baráku. No nevím, jestli bude mít třeba náladu. No, to určitě jo. Hned nám řekněte, kde je horník, hned, víme, že jsi to unesli. Dobrý den, co pak tady pohledáváte? Ona dělá úplně hloupou, vidíš to? To je recepční jenom, ona si neví, kdo to je. Unesla jste horníka, že jo, kde je? No, já o žádném horníkovi nic nevím. Horník Pepa Kopáč pracuje v dolech, byl unešený. A dělali jsme takový vyšetřování, že? Přesně tak, ptali jsme se různých lidí a všechny ty stopy vedou k vám. Přesně tak. No, já nikoho takovýho neznám. Těží v dolech, Pepa Kopáč, určitě víte, kdo to je, nedějte z nás hlupáky. No, jestli to Kopáč, tak naše firma sice otevřela nějaké doly, takové speciální, ale žádného Pepu Kopáče tam nezaměstnáváme. Cože, nový doly, oni budou ve městě nový doly? No a o tom nikomu neříkejte, to ještě není potvrzené. Ona říká, že ho tam nemají prej. Zvláštní, nebo se třeba nahlásil pod nějakým jiným jménem. A zeptej se, kde je ten týpek, kterého toho realitního makléře. Jo, chceme mluvit s vaším šéfem, hned! No, ano, to není problém, nachází se o patro nahoře. Dobře, už jdeme, ale tady máte sušenku za ochotu. Děkuji. To byla ta zkažená. To je výborné. Jsem v pohodě. Jak je to patro? Patro číslo 2. Tak jedem. A jsme tady. Koukejte on. No mám ty horníky a ty doly už jsou úplně připravený. A víš, co je nejlepší? Že oni jen sušenky a nemusí vůbec nic platit. To je úplně jako kdyby mluvil o našem horníkovi, že? Jo, asi všichni mají rádi sušenky, a to vesničané mohou říct, že má pásku přes oko. To jako nevím, proč neřekl. Hele, musíme si nutně promluvit. No, jako těm, co tady děláte? No, my máme první otázky, prvně se ptáme my až potom vy, jo? No, babě, co tady děláte? Byl jste včera v cukrárně nakupovat sušenky? No, jasně, že byl. Proto my jsme měli takový jakože večírek, tak to bylo občerstvení pro zaměstnance. Jasně, dobře, a my hledáme Pepu Kopáče, někdo ho unesl, znáš ho? Pepu Sosáče, toho neznám. On si z nás dělá srandu. Kopáče, no tak třeba nás neslyšel Kopáče, P-E-P-A-K-O-P-A-Č. Jo, tak to nemám tušení, tak. My už všechno víme, moc dobře to víme. On se ztratil z města a nemůžeme ho několik dní najít. A byl včera viděný s tebou, ještě tady s tou sekretářkou asi dole nejspíš. Tak z nás neděj hlupáka, řekni nám, kde je. Moc dobře víme, že už otevíráš nový dole, všechno do sebe zapadá. Kde je Pepa Kopáč? No, tak možná pro mě pracuje, ale není to jistý, víš co? Jak jako možná? No, že nejsem si jistý úplně, kolik mám zaměstnanců, kdo pro mě pracuje. Já si musím projít knihu asi záznamu. Takže ho znáš jménem? Co? Jo, ho znám, tak. Tady jsem vzal knížku, možná no. Můj bože, tak se vymáčkni. No tak jo, jsi to otravní děcka. No a kde je? V dolech. V jakých dolech? My jsme byli v těch dolech, kde byl předtím a toho nemůžeme najít. No v dolech naší společnosti, nejlepší doly na světě. Tak nás tam hned zaveď. No tak já už jdu. Vidíš, možná ho fakt najdeme, to by bylo dobrý, když jsme ho našli, zachráníme ho, musíme vytěžit ten obsidian u baráku. Tak ho neunesli, vidíš. Kdo ví, jak ho tam dostali?
Počkejte na mě! No, jsme tady, tohle je můj důl. A byl jsi tady někdy? Ne, já vidím poprvý, že to je hustý. Jsi myslel mě, ne? No, myslel jsem tebe, v téhle části města jsem nikdy nebyl, když to je docela daleko od města. To jsou úplně obří doly, to je mnohem větší než ty další. Tady je řáb. No, dobrý, co? Kolik jako tyhle ty doly vyprodukujou surovin? No, nějaký drobný, víš co, třeba 50 tisíc diamantů denně. To je docela hodně. No budu otvírat nový důl, tam by měl zvednout produkci o 50%. A myslíš, že by měl být někde dole ten horní, máme se tam jít podívat? To já nevím, to není moje věc, jo, to je nevlastní nebezpečí. Fajn, tak my jdeme, oveska si pojď důl, tohle je strašně hluboký důl, se jí docela bojím. Jo, tak to říkají vždycky, že to jenom na vlastní nebezpečí, aby potom nemuseli za to pikat, víš co, aby nemuseli platit, kdyby se nám něco stalo. A myslíš, že se nám něco může stát? No jako šance. Je, ale hodně malá. Já se začínám trošku bát, koukni! Počkej, tak potichu, to je Warden. Pepo Kopáči, horníku, nejseš tady někde? Teď je moc zvuky, musíš shiftovat, jestli půjdeme tam tím směrem. Počkej, vypadá to, že ten důl pokračuje tady, koukni, tady jsou koleje. Kaš, a máš minecart? A tady je, prosím tě, koukej. No, tak jo, tak jedem. No, tady máš, jedu první, čau. Musíš se trošku roztlačit, až teď jedeš. Dělej, pojď za mnou, jak je ten důl jako obří, koukni na to. Tady musí být strašně moc diamantů. To dělali ty antička, mám vlevo jsou diamanty, vlevo jsou další, vidíš, já třetí. Tady jsou diamanty úplně všude, tohle ten největší důl, co jsem asi kdy v životě viděl. Tady spadnou ty štěrk, hlavně jak to nespadne na nás. Jako, tady tenhle důl, tady bych klidně diamanty chodit těžil, vem si kolik jich tady je, to mnohem lepší než ten důl, kam chodíme, tady ten oproti tomu úplně maličkej. No jo, a tady by nás asi jen tak nepustili. Jako to ne, no, ten typ je docela nepřátelský, to ještě pokračuje, kouň, jak je to dlouhý. Dlouho pojedeme, dáme je lapis. Tady úplně všechno, pamatuj si tu lokace, zajdeme se někdy těžit potajné. No jo, ale což nás načapají a potom nás zavřou, tady to máme nepřístupné veřejnosti. Podle mě by nás mohli možná unést stejně jako horníka a potom by po nás chtěli, aby jsme těžili za jeden diamant, jako to chtěli po něm, on tady určitě není legálně. Já si myslím, že to je dobrovolně, oni říkají, že sušenky, no beru další diamanty nalevo. Tady je strašně moc, tady to někam zatáčí, doufám, že už to bude končit, mě se dělá špatně, jak jedeme v tom vozíku. Jo, jedem už docela dlouho, takým vlakem jsem ještě v životě nejel. No a vím si, jak dlouho jedeme, to je všechno jeden obří důl, tady je redstone, lapis, uhlí, tady je fakt všechno. Jsou tady nějaký další diamanty, jo, tady jsou, tady už to asi končí. To je spousta železa, já si fakt myslím, že tohle dělali TNTčkama. A je to vůbec povolený dělat takhle ty doly obrovský? Asi jo, ale nejsou tu žádné trámy, aby to kdyby drželi ty nahoře, chápeš? Právě je to pěkně nebezpečné, mi horníka trošku líto, že tady musí makat. To ještě pokračuje! To jsou další diamanty a voda a láva. A doufám, že tady na konci bude, protože jsme strašně daleko, mě už úplně bolí, jako ne sice nohy, protože nikam nejdu, ale prostě už mě bolí žaludek, tak jdeme v tom vozíku. Tam něco hoří, možná ta platforma, na které jedeme. Jo, ona fakt chytla, tam je láva. Ne, tady je to prasklý, pozor! Kde? A tady je díra, vidíš? Tady to fakt hořelo, což ten vozík navíc, co mám? Ne, tady to vypadá, že už to končí. Tady jsou diamond bloky, koukej. No vidíš, kolik ho tady mají. Tady je strašně moc diamantů a koukni, tady je Pepa Kopáč. Jo, no vidíš, že mu náš svět vypadá, že není ani přivázaný. Horníku, jsi seš v pohodě? Já tady musím pracovat, pať mi jenom jednu sušenku na den, já nemůžu odejít. A proč bys jako nemohl odejít, jak se sem dostal? No, oni mě unesli, já se prostě spavím dole, nejenom mi zacpali pusu něčím, daj mi do pita, unesli mě sem. A víš, že tady nemusíš pracovat, oni tě tady oficiálně jakoby nezaměstnávají, můžeš klidně jít s náma. Ne, já potřebuji sušenky, já tady musím pracovat. A víš, že jedna sušenka za den je hrozně málo, pojď s náma, my ti koupíme sušenky v kavárně, ti klidně dám stak sušenek a potřebuji těžit obsidian kolem baráku. Jo fakt, ty mi dáš stak sušenek za obsidian kolem baráku, tak ukrajem tyhle ten diamanty. Jo tak je vem, oveska si my jsme ho našli, za to si zasloužíme like, ne? Za to si 100% zasloužíme like, možná si mi opravdu, že jo, tady úplně jakoby nemají dobrovolně. Každopádně bych odsaď co nejrychleji vypadnul, horníku dělej, pojďeme. Já mám nějaký minecart, viděl jsem, že je to tam celkem rozbitý, já tam opravím klidně. To není potřeba opravovat, radši bych co nejrychleji utíkal, než zjistí, že jsme tě dovedli ven. Já si jak už běžím, počkejte na mě. Až tady vám musíme jet, až tady je redstone. Rychle, jedeme, utíkáme pryč do bezpečí, dík za vozík. Nástup, já tě posunu a jedu taky, už jdeš, jo už jde. Jo, rychle jedem. Dělej, pojď, mám pro tebe nějakou práci. Jo, taky, jo, se těším. Tak a jsme tady, no, tohle všechno potřebuji vykopat, horníku. No, tam mi to ukážu, jsem za speciální pickaxe, jo. A tenhle obsidian všechen vidíš a já ti donesu další sušenky. Jo, tak já
Karu, na to, ukáž mi to, podíváme se na to. Tak, pojď. No, a dokážeš vykopat i ten bedrock, prosím tě? Bedrock, co tam dělá bedrock? Kde jsi vzal bedrock? Proč by si zastal barák bedrockem? To udělá šikanátor, ne já. No, kdo by ho nabral? A kde vzal bedrock? To není možný. A, takže mi s tím jako nepomůžeš? No, já vůbec nevím, jak vytěžit bedrock, to mi jenom nějací specialisti, to já asi s tím nic neudělám. O můj bože, tak ovezka si dneska budu spát u tebe, čau. A co ty sušenky? Ty sušenky ty ti nedonesu, hlavně, že jsme tě zachránili, čau! A já chci ty sušenky? Cože mu ty sušenky a spíš umyji. Fajn, tak já jdu pro sušenky a vy nakupujte nám po ukážem teďka CZ!